Dobrý den, mám tu takovou Ale forma nutí. to vyzerá a já nemám já to ještě já tady malá iPadu. Pozor, Presto. Vidíš, tak nie jest, Boże. Muselo třeba. Co kokotiny se nie. Já bych mi nešla urobit. Takže tak to vyzerá. Ta nap. Nevím, jak vám oholnit těle ještě. Tam nic nestěla, takže to Proč by si měla rušit? Nevím. Možná jste se bavili o něčem soukromém. a prvně to dělá, že to je dobré. Ale když tě to zajímá, povím ti to. Přišla, protože se cítí trapně kvůli tomu článku. Říkala, že by to ráda napravila. Nemusel jsi to říkat, ale dobře, že jste se usmířili. No nic, proč jsem hlavně přišla. Nepsala jsem hovor mámě. Neví, že jste jsem nevěděla, co říct ohledně našeho vztahu. Byla jsem se pekla, bo byla koce. Co jsem přišla. Už neviděli ještě. Neviděli jsme. On Nie. zavolal svojej mame a povie, že sa nerozíde ze skôr. Nie. Ba, Nie. vidíš. Dobře, a ty? Poslouchej mě, moc jsem přemýšlel. Pane Levente, některé pacienty jsem přeobjednala na večer, protože... Jo, je taková. Dobře, to nevadí, tak dnes skončíme. Ano, pane Levente. Děvčata? 10. Jansu, ta záležitost... Dám tomu 10. Mohli bychom to Robitko.